Ahoj, zdravím vás u nového videa a tentokrát to bude rozbalovačka. Rozhodli jsme se s přítelem, že holčičí rozbalovačky budou na mém kanále, protože hodně klesla populace ženského pohlaví na našem druhém kanále, kde právě tyto rozbalovačky děláme. Takže pokud vás tyto videa baví, tak je můžete sledovat i tady u mě. Samozřejmě nezapomeňte sledovat i kanál Genies TV, kde rozbalovačky nadále budou pokračovat, protože tam prostě přítel bude dávat svoje věcičky, takové spíše klučičí nebo do domácnosti a univerzální, a tady budou čistě holčičí. A jelikož je léto, tak jsem si objednávala nějaké šaty, které jste mohli vidět právě na kanále Genies TV, a dneska vám ukážu takovouhle zajímavou asymetrickou sukni, která je takto pruhovaná a vlastně vzadu je delší a zepředu na jedné straně je kratší. Samozřejmě to všechno uvidíte na mě. Sukně je z lehkého elastického materiálu, takže sedne určitě každé postavě, já také nemám zrovna nejmenší zadek a objednávala jsem si velikost L a myslím si, že sedí fakt parádně. Nijak se v ní nepotím, takže za mě velký palec nahoru a z této sukně jsem maximálně nadšená. Samozřejmě se sukně nemusí líbit každému a pokud se zrovna tobě nelíbí, tak určitě to napiš do komentáře, ale prosím slušně. No a pokud se ti sukně líbila, tak na ní určitě najdeš odkaz v popisku videa. Mně se osobně hrozně moc líbí, je pohodlná a jsem ráda, že právě ten zadek a ty stehna ze zádu jsou skryté, protože zadek i stehna mám okrapet větší. Ještě musím zmínit, že tato sukně je do pasu a měřím zhruba 168 cm, pokud by vás zajímala třeba takováhle informace. A pokud vás zajímá cokoliv dalšího, určitě se neváhejte ptát v komentářích. Odkazy a další informace najdeš v popisku videa, vypsala jsem tam i důvod, proč takovéhle videa budou zrovna na mém kanále, tak pokud tě to zajímá, určitě se tam podívej a dozví se všechny důležité informace. A pokud tě takové videa nezajímají, tak si je prosím nepouštěj už příště a budeme spokojení všichni. Ode mě je to všechno a uvidíme se příště. Ahoj!